Nejtragičtější masová střelba v novodobé historii Česka. 24-letý střelec zavraždil 14 lidí, 25 osob zranil, z toho 10 těžce. Vláda na sobotu 23. prosince vyhlásila státní smutek. Co o pozadí této bezprecedentní události zatím víme? Ne, na to se budeme ptát v dnešním Epicentru. Já jsem Pavlína Horáková. Vítejte. Ve studiu vítám reportéra Aktu.cz Jiřího Formana, který byl jeden z prvních svědků a natočil střelce na střeše budovy Filozofické fakulty. Dobrý den. Dobrý den. Pane Formane, pojďme se společně podívat na vaše záběry. Upozorním, že jsou to zestřihané záběry, které jste tady pořídil na místě tragédie. Na střeše, levo, Filozofická fakulta. Filozofická fakulta, nahoře, na ochozu, černé oblečení, balistika a stojí nahoře. Jak je česká vlajka, tak pod tím stožárem vlevo schovává se... Hej, ty s***e! Ty s***e, tady jsem, střílej sem! Sem, pojď! Schovej se, schovej se! Tady jsem! Tady jsem! Hej, tady! Tady! Jo, bacha, žije sem! Bacha, jde nahoru, jde nahoru! Má dlouhou... Lunaja má 483! Přichází pod ukrajinskou vlajku! Přichází pod ukrajinskou vlajku, opakuju! Je tam, bacha, cílí, bude cílet. Ty vole, nemůžeme střílet. Je schovaný pod ukrajinskou vlajkou. Usvětel. Usvětel a střílí krz ten plot. Postavil se. Postavil se, jestli máte dlouhé MTO! Jak těžké je pro vás znovu sledovat tyto záběry? Je to něco strašného prostě, no, jako člověk si ani neuvědomuje, protože já jsem byl v zahraničí, já jsem tadyhle ty věci viděl v zahraničí. Sám jsem přežil teroristický útok Talibanu na hotel, kde jsme byli ubytovaní v Afghánistánu. Ale bohužel je to v Čechách a je bohužel potřeba s tou informací pracovat. Je to v České republice, může se to stát kdykoliv znova. Není to jenom o tom, že tady ukazujeme záběry nějakého střelce, který jsou samozřejmě otřesný. Je potřeba si říct, že tohle může nastat kdykoliv znova. A je potřeba udělat maximum pro to, aby se tohle nemohlo stát. Pojďme od začátku. Co vlastně vás přivedlo na Palachovo náměstí? Odkud a jakým způsobem a vůbec v kolik hodin jste obdržel informaci o tom, že se něco děje, že policie někoho hledá? Co vás právě přivedlo, že vaše kroky směřovaly právě tam? Tak já dlouhodobě sleduju, myslím si, dobrou práci policie. Ostatně mám na tom založený biznis, i když je to spíš obrovská řehole, protože samozřejmě ta finanční kompenzace toho času žádná není. Si všichni myslí, že novináři vydělávají miliony tím, že nespí, ale není to vůbec pravda. Já úplně nevím časovou osu. Já už si nepamatuju prostě. Vím, že policie po někom pátrala, kdo by měl být nebezpečný, protože byl zvýšený počet hlídek v centru. Já jsem byl taky v centru, takže jsem se pohyboval po těch místech, kde ty policejní hlídky se pohybovaly, kde byly. Nebyl jsem úplně daleko od Filozofické fakulty, kdy se ozval první výstřel, když ten střelec vlastně šel dovnitř a zastřelil holčinu přímo na ulici. Počkejte, vešel dovnitř a zastřelil ulici na dívčinu? On než vešel dovnitř, tak zastřelil holčinu na ulici. Že tam ta holka prostě ležela na té ulici, což je absolutně strašný. To byl první moment, kdy ty lidi úplně skoprnili a místo toho, aby utíkali z toho místa, tak prostě, jako co se stalo, nevěřili tomu, nebyli schopni tomu uvěřit. Takže já, když jsem vlastně přišel na to místo, tak už tam byly hlídky kriminalistů v civilu, kteří se snažili ty lidi přesvědčit, ať jdou z toho místa, pak tam začali postupně najíždět hlídky. Já jsem pomáhal s tou evakuací, protože bylo to sice strašný, ale já nějakým způsobem jsem na tyhle ty věci cvičený. Čím víc prostě trénujete, čím víc se připravujete na to, že to může přijít, tak tím méně vás to otupí. Tadyhle ta událost, nebo fungujete podle nějakého scénáře, nebo si to v hlavě přepnete, ten adrenalin hodně jako začíná působit. Připravujete se na to, že něco takového může přijít, takže vás to vlastně překvapí a fungujete podle nějakého módu, který si nastavíte, který trénujete.
A já jsem pomáhal těm lidem, těm kriminalistům s tou evakuací, pak se tam nějak odkláněli auta, protože ti policisté měli hromadu práce. Chtěli okamžitě toho střelce zneškodnit, věděli, že se střílí uvnitř. Všechny ty hlídky se snažily toho pachatele uniformovaných policistů, to znamená, měli balistické vybavení, neprůstřelné vesty, měli přilby, měli dlouhé zbraně, tak se snažili toho střelce najít uvnitř a myslím si, že je to naprosto správný postup. Co nikdo nepočítal s tím, že ten útočník může vylézt na střechu, že ten útok byl tak sofistikovaně připravený, že prostě mohl utíct na střechu a my, když jsme vlastně evakuovali ty lidi směrem k Rudolfínu, tak já jsem byl skován s tím kriminalistou vlastně na rohu u budovy Rudolfína a viděli jsme, měli jsme přehled, viděli jsme, že je na střeše a jak je patrný z toho videa, tak jsme prostě těm policistům cestou policejní vysílačky na operační dávali pohyb toho střelce. Ten kriminalista, který stál vedle vás, jak k tomu vlastně došlo? Proč tam vedle vás stál? Kdo to přesně byl? Vy jste na sociálních sítích poskytl tuto fotografii. Může vás poprosím. Já se přiznám, já mám pocit, že slouží na 8. oddělení, což jsou nějaký autaři. Takže vy jste se předtím neznali? Ne, vůbec. My jsme vlastně, nás svedlo to místo, my jsme vlastně tudy odváděli ty studenty. Jestli to můžu ukázat, tak tady jsme vlastně, jak stojí on, tak my jsme oba stáli tady za rohem. Další policista byl krytý tady. Tadyhle normálně chodili lidi, na který jsme křičeli, ať samozřejmě zmizej, protože jsme viděli toho střelce. A tady z toho místa vlastně jsme toho střelce pozorovali. Takže to, že jsme se tam potkali, tak to opravdu byla náhoda. Vy jste pod fotografií, kterou jste tady zveřejnil, napsal obrovský hrdina dnešního dne, policista, který opětoval střelbu a donutil sebevraha se zastřelit. Vy jste tady viděl tu eliminaci toho střelce, jak to probíhalo? Probíhalo to tak, že vlastně já jsem, když jsem viděl, že ty studenti utíkají z té budovy, té fakulty, tak a viděl jsem, že ten střelec po nich střílí, že střílí po policistech, kteří neměli šanci ho vidět, protože stáli moc blízko té budovy a on jak byl nahoře, tak měl fakt výbornou střeleckou pozici. Tak jsem samozřejmě na něj začal křičet, ať střílí mým směrem, protože jak je vidět, tak my jsme byli fakt jako docela dobře krytí. Já jsem pak ho pozoroval díky tomu, že jsem měl jakoby venku jenom telefon a koukal jsem se na displej toho telefonu. To je taky důvod, proč to mám celý natočený, že vlastně my jsme s tím policistou kontrolovali ten jeho pohyb přes ten telefon, aniž bychom vykukovali. Já jsem vlastně vylez jenom na chvíli, abych na sebe upoutal pozornost, aby ti lidé, kteří utíkali z té fakulty, tak měli nějakou alespoň minimální šanci se dostat do nějakého krytu nebo pryč bez toho, aniž by na ně střílel. A tu fotku jsem zveřejnil protože on, když ten střelec pak na konci toho videa, to bylo vidět, když ten střelec pak jakoby vlastně se odkryl, když se postavil, což svědčí o tom, že si byl strašně jistý tím, že na něj nikdo nemůže. Podle mě to měl i v té hlavě nastavený, že já jsem tady král, já jsem vysoko, trhněte si všichni nohou, já si budu dělat, co chci. Tak ten policista, když měl dobrý výhled, mimochodem to byla i věc, kdy já jsem byl odhodlaný střílet, že když bych měl dobrý výhled, tak bych střílel ze své legálně držené zbraně. Tak ten policista prostě vystřelil a tím, že začal střílet, tak asi pravděpodobně narušil nějakou psychiku nebo ten mod, který měl ten střelec. Ten člověk si myslel, že už se blíží konec pro toho střelce a zastřelil se sám, protože nechtěl, aby ho zranila policie, anebo nechtěl určitě samozřejmě čelit následkům svých činů. Takže to určitě donutilo toho střelce k tomu, že se zastřelil. To, že někdo opětoval tu střelbu, protože bylo vidět, že on ten útočník střílel a pak najednou vlastně tu pušku, kterou měl, tak ji zahodil dolů. A zastřelil se. Takže to byl určitě 100% jeden z impulzů, který přiměl toho střelce se zastřelit. A na ochuzu v ten moment už přicházeli i policisté přímo na střeše, nebo ne, ty přišli až poté? Ty přišli až poté, protože a já to samozřejmě chápu, ta taktika těch policistů, nikdo nejde bez hlavě, ti policisté to fakt jako trénují a jsou v tom hodně dobří. Ať už jde o zásahovou jednotku pražské policie, ať už jde o takzvané prvosledové hlídky. To jsou fakt jako skuteční hrdinové. Oni mají balistiku, ale není to o tom, že jako by si někdo myslel, když nám někdo dává, že je na střeše, tak my okamžitě běžíme na střechu. Oni musí v nějaký formaci, většinou drží takzvanou 360, to znamená, že vidí kolem sebe 360 stupňů, každý kraje svůj prostor a v té formaci jdou a jdou pomalu. Proti tomu jim běží
ti zmatení studenti, kteří prostě mají strach a bojí se a prosí je o pomoc a oni se nesmí zastavit. Oni musí najít toho střelce a eliminovat. Ale nejde to prostě všechno najednou. Nejde vlít do výtahu, vjet do čtvrtého patra, nějakým způsobem se dostat do střechy. Na střechu. Je potřeba říci, že ten střelec, který tam byl, tak on to místo znal, on si to připravoval, ostatně to potvrdil i policejní prezident. On to místo znal, on věděl, kudy se dostane na střechu. On věděl, co je vidět z té střechy. On tam měl mraky střeliva, on tam měl mraky vybavení. Mám pocit, že policejní prezident dokonce mluvil o tom, že tam měl i nějaké výbušniny, které tam propašoval. Takže on oproti těm policistům měl obrovský náskok. On, střelec, určuje čas, místo a způsob. Ale přece jenom, když jsme viděli ty vaše záběry, tak tam opravdu velkou nebo dlouhou dobu ten střelec se pohybuje po té střeše, aniž bychom slyšeli jakýkoliv výstřel na něj. Je to, proč na něj vlastně policisté nestříleli už, jako, už z ulice, z Palachova náměstí? Tak zaprvé to bylo tuším 60-70 metrů a policisté, kteří tam byli, tak měli jenom krátké zbraně, protože to byli ti kriminalisté, to byla ta operativa, která držela ten perimetr a snažila se zachránit ty lidi, kteří tam chodili, aniž by cokoliv věděli, a snažili se ten perimetr narušit. A tam z nich bohužel nikdo dlouhou zbraň neměl. To byla první věc. Druhá věc, ten střelec, tady to je jakoby trošku špatně vidět, ale měl optiku, dá puškohled. On dovolím si tvrdit, že třeba tohle mohlo až 12x zvětšovat. Tím jako skutečně trefíte na velkou vzdálenost, poměrně malej cíl. A jakákoliv aktivita směrem, kam on vidí, by mohla stát toho policistu život. Takže vystřelit tu chvíli nebylo vůbec jako jednoduchý. A já tomu opravdu rozumím. My jsme měli to štěstí s tím kriminalistou, že jsme fakt měli výborný kryt, že jsme byli na výborném místě a že vlastně my jsme mohli vystřelit a skovat se za skvělý kryt. Pevnej. Vy jste už sám zmiňoval, jste měl u sebe legálně drženou zbraň. Zvažoval jste tedy, trošku se to nastínil, zda byste na něj mohl vystřelit. A navíc připomenu, že tam zaznělo, zeptej se, jestli odsud můžeš střílet aspoň nějakou krycí palbu. To byla vaše slova k policistovi, který stál tady vedle vás. Takže jak to přesně probíhalo s tou střelbou? Na co jste myslel? Byl jste připraven střílet? Byl jsem připraven a byl jsem byl odhodlaný střílet v momentě, kdybych ho takhle krásně viděl. V momentě, kdy on takhle vylezl, tak já bych musel vylézt z toho krytu, zahodit telefon, vylézt z toho krytu, zamířit a začít střílet. V tu chvíli se mi honily věci typu, je tam tady dole pod tou budovou bylo opravdu hodně policistů a já bych jim střílel za zády. A v momentě, kdyby oni nevěděli, že my střílíme, tak by si mohli myslet, že tam je další střelec. Takže to byl první argument, který jsem zavrhl, že nemůžu střílet bez toho, aniž by operační důstojník věděl, že my budeme střílet. My mluvím o sobě a mluvím o tom policistovi. Mm-hmm. Za druhý samozřejmě se mi honilo hlavou, když začnu střílet a trefím ho, tak ano, nedokážu si představit lepší případ krajní nouze použití zbraně, protože on regulárně střílel, regulárně zabíjel lidi. Další problém byl, že tam byly okna a jak je to daleko, tak se mi honilo hlavou, že by mohl být nějaký student v okně a kdybych se netrefil, kdybych střelil níž, nebo prostě, nevím, strhnul bych tu zbraň, tak bych mohl trefit někoho, kdo je v okně. Mm-hmm. Takže to byly myšlenky, které se mi honily hlavou. Na druhou stranu, prostě pokud by operační důstojník řekl ano, střílejte, tak bychom stříleli asi oba. Ten policista v momentě, a už jsem to říkal, měl dobrý výhled, mohl střílet, viděl na něj, zahájil palbu, krycí palbu, takzvanou krycí palbu, aby jsme ho zaměstnali, aby on takhle nevykoukl a nestřílel po těch lidech. Takže to byly ty důvody, proč já jsem nestřílel a byl jsem rád, že střílel ten policista. Vy jste mimo jiné křičel na toho střelce, tady jsem střílel, střílej po mně. Kde se ve vás něco takového vzalo, na co jste myslel, co se vám honilo hlavou? Já na to asi neumím úplně odpovědět konkrétně. To byla taková spontánní reakce, kdy mě strašně štvala ta bezmoc, kdy někdo na střeše střílí po lidech, kteří se snaží utíct z toho místa. Jsou vyděšení, mají strach a najednou prostě běžíte a dozad vám přiletí rána. A já jsem věděl, že já jsem byl relativně v bezpečí a že když strhnu na sebe tu střelbu toho šílence,
tak dám těm lidem nějakou šanci, že se můžou dostat do krytu. Co když ale by on střelil vaším směrem a tam by kolem vás mohly být nějací další civilisté, nebo ten prostor kolem vás byl vyčištěn? To byla první věc, kterou jsem jakoby kontroloval, protože mám kolem sebe lidi, kteří umějí střílet, jsou to bývalí vojáci, bývalí policisté, elitní policisté. A já s nima trénuju, takže tyhle ty věci mě učí úplně od základu, takže vy se nejdřív rozhlídnete, uvěříte si, že jste skrytá, že jste v krytu a pak vlastně vymýšlíte tadyhle ty věci. A jak na to reagoval ten policista, který stál vedle vás? Protože přece jenom policie má v takových situacích určitě nějaký přesný postup. Nemohli jste tento postup zmařit tím, že jste začal vykřikovat? Nebo jste to s ním, tam nebyl prostor to s ním diskutovat? Ne, tam nebyl prostor to s ním diskutovat a já jsem věděl, že policie postupuje uvnitř budovy, věděl jsem, že kolem nás je čisto, koukal jsem se, kde jsou ostatní policisté, kteří hlídali ten perimetr, viděl jsem, že byli krytí. Tam na mě jeden policista zakřičel, co dělám, proč to dělám a já jsem na něj křičel, že se snažím dát těm lidem jenom šanci, aby utekli, protože jsme všichni v krytu. My na tom videu také vidíme, že ten střelec poměrně hodně času tráví schoulen za tím zábradlím. Vy jste viděl, co tam dělal za tím zábradlím? To přebíjel, nabíjel? Přebíjel, ano. Působil také poměrně klidně. Vlastně potom po té střeše on neběhá, chodí poměrně rozvážným krokem. Čím si to vysvětlujete? Že to měl připravený. On moc dobře věděl, co dělá, on věděl, proč to dělá, jak to má v té hlavě nastavený a věděl, čeho chce bohužel dosáhnout. Samozřejmě nejsem psycholog, abych dělal jeho psychologický rozbor, ale evidentní na něm bylo, že on moc dobře věděl, co dělá a proč to dělá. A jeden z důvodů, proč jsem zveřejnil i fotku toho policisty, kterou jsme si před chvílí ukazovali, je to, že ten policista tou střelbou mu to narušil. Tu jeho vizi. Ten jeho domeček z karet, který on si postavil, ten střelec. A to si myslím, že bylo dobře. Pojďme se na chviličku zastavit u té zbraně, kterou on použil s největší pravděpodobností. To byla samonabíjecí puška AR-15. K tomu měl údajně i velmi kvalitní a drahé vybavení. Jak je něco takového vlastně v České republice těžké sehnat? Jak se k tomu on mohl dostat? Byla to puška na platformě AR-15 F30, poměrně hodně kvalitní puška, ta stojí asi 150 tisíc. Ta optika, co na tom má, to jsou jako další desetitisíce, který do toho musel investovat. Já jsem jenom poslouchal ministra vnitra, který říkal, že ten člověk měl zbrojní průkaz, že si tu zbraň normálně legálně na zbrojní průkaz koupíte. Bohužel někde selhal systém v tom, že on dával na Instagram, na Telegram, na sociální sítě nějaké prohlášení a kdyby tohle někdo zachytil, a teď mám na mysli zpravodajské služby anebo prostě nějaký monitoring extremistů od policie, tak by se tomuhle dalo zabránit. Bohužel samozřejmě je to o finančních prostředcích, je to o tom, že policie nemá dostatek kvalitních lidí, respektive nemá dostatek peněz na to, aby kvalitní lidi zaplatila, anebo aby zaplatila ty lidi, kteří u policie slouží. A je to o těch kapacitách a o těch penězích. Ale dalo by se tomu zabránit, kdyby někdo si prostě tohodle pána na základě jeho statusu na Facebooku vylustroval a zjistil, že má zbrojní průkaz a začali se mu věnovat. V zahraničí tohle prostě funguje a u nás bohužel na to nejsou peníze a to je špatně. Vy jste ještě ve videu, které jste natočil vlastně po tom, co se udála ta tragédie, tak jste zmínil zraněné policisty, to tedy policejní prezident dementoval. Jak jste k tomu závěru dospěl? Já jsem ty informace měl, dostal jsem je z toho prostředí tam, protože jsem se tam pohyboval, že byli zraněni 4 policisté. Já jsem strašně rád, že tomu tak není, že z těch kluků, kteří tam šli a byli odhodlaní, až věděli, proti komu a proti čemu stojí, a že ta puška dokáže prostřelit balistiku, tak se ho snažili eliminovat a jsem za to strašně rád, že ta informace byla mylná. Policejní prezident Martin Vondrášek uvedl, že policie pracuje s verzí, že by tato tragédie souvisela s vraždou v Klanovickém lese. Vy jste se v Klanovickém lese pohyboval. Překvapilo vás tato souvislost a jak vůbec probíhala celá ta akce v lese? Byly nějaké indicie, že ten, kdo střílil v lese, tak nestřílil poprvé, že měl nějaké zkušenosti. A když se začalo střílet na Filozofické fakultě, tak mě na chvíli bliklo, že by
to mohlo tak být, protože když jsem viděl ten pohyb, ale pak jsem nad tím nijak nepřemýšlel. A pokud policejní prezident řekne, že mají indicie, nebo že tenhle ten člověk střílel v Klanovickém lese, tak při tom všem neštěstí je to naštěstí dobře. Nenapadne vás ale myšlenka, jestli se tomu tedy nedalo nějakým způsobem, jestli se to nedalo předcházet? Ten člověk to měl všechno připravený. V případě třeba lesního vraha Kalivody, ten člověk měl obrovský vysoký IQ, ten člověk byl připravený, všechny své taktické kroky si promýšlel. Nehledě na to, dneska je takový trend a za to nejsem úplně rád, byť jsem novinář a ty záběry jsou akční a dělají nám médiím sledovanost, tak se zveřejňuje taktika policejní, zveřejňuje se vybavení, jaký používá policie, zveřejňují se taktický postupy. Je strašně super trend zveřejňovat všechny věci na Twitter, na sociální sítě. Když opomenu, že tím je porušován trestní řád, zejména ze strany hasičů, tak je to strašně návodný. Mě strašně lidí kritizuje za to, že jsem dal ven to video, ale já jsem to video poskytl policii a bohužel nějakým způsobem to video ze strany policie uteklo novinářům, kteří mi volali. A proto jsme se s redakcí Televize Nova a pak s mými klienty, pro které pracuji, domluvili, že protože jsem četl různý komentáře, že jsem tam neměl co dělat a to už se mi fakt jako nelíbilo. A přišlo mi to nefér vůči těm obětem, že to video prostě zveřejním, aby lidi viděli, jak je to strašný a že je potřeba proti tomu bojovat. Ale my jsme se rozhodli to video zveřejnit až poté, co to prostě bohužel uteklo od policie nějakým způsobem. Na závěr, jaký je tady další postup? Protože vy jste vlastně jeden ze zásadních svědků. Už se vás policie předvolala? Nepředvolala a chápu, že to ještě neudělala, ale určitě to udělá. Tolik tady reportér Aktu.cz Jiří Forman. Já vám děkuji, že jste se na nás dnes udělal čas a někdy příště při lepší konstelaci na viděnou. Doufám, že při lepší konstelaci na viděnou. A to už je z dnešního Epicentra vše. Já jenom připomenu, že záznam tohoto dílu společně s těmi ostatními naleznete jako vždy na Blesk.cz. My vás budeme i nadále o této tragické situaci, tragické události informovat. Pěkný den.